Hezký den, pojďte se podívat, co nového se událo v blízkém okolí. Vítejte u vašeho regionu. Ve Frenštátě pod Radhoštěm předali nejprestižnější městské ocenění. Cenu svatého Martina letos získal sportovec, fotograf a horolezec Rudolf Jarnot. Svým zájmům se aktivně věnuje i ve 84 letech. Ve Frenštátském muzeu panovala jako každý rok v listopadu sváteční atmosféra. Večer patřil udělování nejvyššího ocenění města, ceny svatého Martina. Tu letos převzal fotograf a sportovec Rudolf Jarnot. Pozdravit jej přišli i kamarádi z oddílu lyžování, cyklistiky a také horolezci. Ty jsi takový symbol postihlého člověka, postihlého kamaráda. Rudolf Jarnot je spojen nejen se sportem v regionu. Pracoval na fotodokumentaci muzejních sbírek Frenštátského muzea. Já jsem byl velmi překvapen, až potom jsem teprve zaspomínal, anebo jak jde, co jsem pro ten Frenštát provedl vůbec, nebo co, že? No ale nejvíc vůbec jsem se natrápil tady s tím muzeem, když se to vezme. V depozitáři pořídil stovky snímků sbírkových předmětů. Mezi náměty jeho fotografií patří hory, krajina, ale také celoživotní koníček, kterým je sport, i v jeho 84 letech a také po nedávné operaci kyčle. Na kole se běžně vydává na 40-kilometrové trasy regionem. Baví jej také turistika. Přes 14 dní, že jsem vylezl na ten Javorník a dostal vynadané, hned pro mě, co čert nechtěl, jsem potkal už pod vrcholem dalšího kamaráda, doktora Jurečku, který prozradil, máte tady taťku na horách a tak dále. No a ta Eva hned poslala auto, ale než to auto přijelo, já už jsem byl zase dole. Rudolf Jarnot převzal i pamětní pečeť a diplom držitele ocenění a podepsal se do pamětní knihy města. Cena svatého Martina je udělována městem Frenštát pod Radhoštěm, významným osobnostem kulturního a společenského života už od roku 1992. Od té doby bylo oceněno více než 30 osobností. Extravagance v ulicích města. Takové bylo letošní téma školního kola kadeřnické soutěže Šarm, kterou už po 11. uspořádali na Rožnovské průmyslovce. Už 11. ročník soutěže budoucích kadeřnic Šarm uspořádali na Rožnovské střední škole informatiky, elektrotechniky a řemesel. Na soutěžící dohlížela i během práce odborná porota. Já jsem bývala absolventka této školy vlastně a teďka my musíme vlastně sledovat, jak holky stříhají, čistotu střihu, provedení, kreativitu, náročnost práce a vlastně celkový dojem. Studentky druhých a třetích ročníků tentokrát tvořily účesy na téma extravagance v ulicích města. Paní mistrová nám vybrala téma na ten šarm a pak jsme museli sehnat modelku a bylo buď dopředu obarvení, to jsme mohli se barvit třeba včera a potom vlastně nikým se neinspirovali, vlastně bylo zadané míka do 2 cm pokliční kost, to bylo vlastně jediné, co tam bylo. Na vytvoření účesu měli soutěžící 3/4 hodiny. Zvolila jsem jak kdyby vlnky udělat a zkrátit pokliční kost, aby to neměla úplně krátké. Zvolila jsem afinu do obličeje, protože se to zákaznice tak přála. A povinností nastávajících kadeřnic bylo také zajistit si modelku, na které práci předvedou. Užívám si to, sestřih se mi moc líbí. A vlastně tady Karin, to je moje kamarádka a spolu chodíme do volejbalu a říkala, že někoho potřebuje. A já už jsem taky potřebovala nějakou změnu, protože jsem ty vlasy měla zničené a moc dlouhé. Soutěž proběhla v rámci dne otevřených dveří školy. Kadeřnice tak mohly přijít povzbudit známí, příbuzní nebo spolužáci. Pro holky je to určitě krásná, ale hodně náročná zkušenost, protože kromě vytvoření účesu je třeba vytvořit i nějaký make-up, doladit to šaty. Ve většině případů ty šaty musí děvčata vyrábět sama, takže je k tomu důležitá kreativita, tvořivost. Vítězky školního kola čeká postup do celostátního kola soutěže Šarm, které se uskuteční na jaře příštího roku v Praze. Zajímavé životní příběhy svých vrstevníků ze zahraničí namalovali žáci Rožnovské základní školy Sedmikráska v rámci projektu spojeného s filmovým festivalem Jeden svět. Pořadatelé děti z Rožnova ocenili a pozvali na natáčení do studia České televize.
Jeden svět, filmový festival o lidských právech a životě na celé planetě. Pravidelnými návštěvníky filmových produkcí jsou i děti ze základní školy Sedmikráska v Rožnově pod Radhoštěm. A pořadatelé festivalu letos ocenili všechny práce, které žáci Sedmikrásky poslali do výtvarné soutěže. My jsme to pojali tak, že jsme si vlastně znova zrekapitulovali ty příběhy, které tam zazněly nebo které viděli. A každý se přiklonil k nějakému, kterému ho oslovil ten příběh, nějak mu byl blízký, líbil se mu. A já jsem zvolila takový speciální formát vlastně výtvarné techniky. A ten se teda natolik líbil organizátorům, že vlastně vybrali všech pět dětí, které vlastně se do toho zapojili. Každé z dětí stvárnilo jiný filmový příběh. Neo a jeho rybka. A vlastně stvárnila jsem ho, jak on se dívá na svoji rybku přes akvárium. Ten kluk jako nezvládá stek a že ten tatínek se mu snaží nějak pomoct. Je to vlastně o klukovi, který se narodil do řeznické rodiny, kde už prostě po desetiletí vlastně jsou řezníci a vlastně všichni od něj předpokládají, že bude taky řezník, ale on by vlastně chtěl být radši nějaký zvěrolékař. Pořadatelé výtvarné soutěže při filmovém festivalu práce dětí z Rožnovské školy oslovili. Vybrali všechny ty naše práce a pozvali děti na natáčení a přebírání vlastně ocenění do Prahy, do televizního studia Planety Jo. A tak pro děti to byl určitě zážitek, i když kvůli tomu jsme to nedělali. Že jo. Je to vlastně o tom, že to je takový bonus, to příjemné, že získali to ocenění za to. A školáci se za odměnu podívali i do zákulisí veřejnoprávní televizní stanice. Záznam předávání ocenění žákům základní školy Sedmikráska si můžete naladit na stanici České televizi Dčko ve středu 19. prosince odpoledne. Známí pražští herci i hvězdy regionálních divadel se budou i v příštím roce střídat na pódiu Velkého sálu klubu Zubří. Tady už zahájili předprodej předplatného na divadelní sezónu 2019. Další sezona divadelních představení na předplatné je připravena v Zubří. Noví zájemci o abonentky na celý rok mohou nakupovat od 5. prosince. Před nimi mají přednost ti, kdo měli předplatné letos. Divadelní předplatné pro skupinu A zahajujeme netradičně 9.3. projektem, v kterém se propojuje hudba a divadlo. Představí v něm přímo Jaroslav Svěcený, vynikajícího skladatele Antonia Vivaldiho. Bude ho v tom doprovázet skvělá herečka Zdeňka Žádník. V sobotu 13. dubna přijedou do Zubří také Michaela Badinková a Martin Kraus s představením Manželský čtyřúhelník. V pátek 24. května se k nám vrátí divadelní spolek Frida z Brna s Barborou Munzarovou, Danielou Šinkorovou, Radimem Novákem a Martinem Trnavským, kteří předvedou hudební komedii plnou divokých historek ve čtyřech hudebních žánrech, že uvidíme je tančit, zpívat swing, argentinské tango, i metal 90. let nebo hudbu balkánských Romů. V pátek 5. října pak bude klub Zubří hostit Pražské divadlo v Řeznické se hrou Odvolání. V listopadu se k nám vrátí divadelníci z Městského divadla Zlín, a to s milostnou hrou, která se jmenuje Dobrý proti severáku, a která vlastně ve Zlíně získala ocenění Aplaus jako nejlepší inscenace 72. sezóny divadla. Předplatné na 5 představení skupiny A přijde na 1600 korun. 1300 zaplatí předplatitelé za skupinu B. Ta nabídne během roku například Slovácké divadlo z Uherského Hradiště nebo představení Šumperského divadla Grand Hotel Berlín. Vstupenky jsou v předprodeji v kanceláři klubu Zubří. A tým stolních tenistů Rožnov hrál doma 2 zápasy krajské soutěže. V obou dokázal zvítězit. Nejprve porazil Slavičín 14-4 a pak Holešov 15-3. A tým stolních tenistů Rožnova hostil v 9. kole krajské soutěže 2. třídy Bčko Slavičína. Domácí v černožlutých barvách nastoupili ve složení Rab, Šupčík, Drápela a Míček. Úvod zápasu obstarali 4 hry. V tomto deblu měla zkušená rožnovská dvojice Rab a Šupčík poměrně snadnou práci s mladíky ze Slavičína. Teprve 15-letého Drápalu s 18-letým Pláškem porazili po setech 11-1, 11-3 a 11-5, 3-0 a zajistili domácím první bod. Mnohem vyrovnanější byl druhý debl. V něm Míček s Drápelou svedli pětisetovou bitvu se slavičínským párem Kučera Vojtů. Prohrávali už 1-2 na sety, ale v dalších sadách skóre otočili. Vyhráli 3-2 a zvýšili náskok domácích. V následujících singlech nejprve Míček nestačil na nejstaršího hráče utkání 72-letého Kučeru, se kterým prohrál 0-3.
V dalších duelech však Drápela zdolal Drápalu ve třech setech a stejným poměrem zvítězil Šupčík nad Pláškem. Rožnovské Ačko už vedení nepustilo a utkání vyhrálo 14-4. Druhý den si poradilo i s Cčkem Holešova, které porazilo 15-3 a v tabulce krajské soutěže je druhé. Stejnou soutěž hraje i B tým Rožnova, ten ale venku dvakrát prohrál a je zatím poslední. To byly zprávy z regionu. Další vydání už teď připravujeme na čtvrtek. Nenechejte si ho ujít.